Dobre, dobre ráno na ČT1. Čau, DBS. Hele, Čengu, jsi tady ty? Jsem tu já, DBS. Je tady hudba od Igaze, ten spí ještě doma. Takže zbývá jedna jediná věc a to... Pojedem dále. Pojedem dál. Pojedem dále. Pojedem dál. Letající koberec, yeah. Sakra to je věc, tak nasedám a letím k vám a zarymuje vám. Pár slov o tom, že na světě je taky dobře, když mám rodinu, když mám kamoše, když máš prachy a tu byt, když mám svou holku, které můžu říct, o co jde, tak je to v pohodě, život nenechej náhodě, že i pěs, že můj koberec má žlutou barvu a v tomhle tom stavu už odletám a přivítám TBS 7, 3, 2, 6. Tady teď všichni, yeah, to je věc. Letající koberec, jestli chceš, tak nabíjá led. Ale hlavně zvedí zadek a hned teď na parket. Vleď, neseď jako jeden z těch, co jen sedí do blba hledí, přestože moc dobře vědí, kam teďko chci. Ten latající duva na turím, latami odkryvám různé kraje i situace, v kterých sám neraz bývám. Jako čerby teraz, tak když si rozpívám i povolím, svojom govom kývám do rytmu bytov změšovných s zeleným oparem. Rytmy slova, já tvořím se pare. Pytaš či pale, inače třeba čistom pale. Přeče vřen čavale, o zíčka nehulím, no ale. Od útraně pale, znám hodně lidí, kteří tohle tvrdí stále. Ale jejich odhodlání je malé. No nic, tak popojedem dále. Po. Co? Popojedem dále. Popojedem dál. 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 Popojedem dál. Popojedem dál. Popojedem dál. Popojedem dál. Popojedem dál. Dobré ráno ještě jednou pánům. Dobré ráno, ještě tak mě zaujala právě tady ta taneční kreace.